Čau, já jsem Jody a vítám vás u dalšího dá. Dneska jsem si něco uvědomil, jelikož poslední videa byly jenom o tom, jak čtu debilní recenze, tak jsem si řekl, že udělám jeden velký krok. Udělám edukativní video, kde budu vás učit zeměpis. Přesně tak, jak to dopadne. Absolutně netuším. To znamená, že dneska zahrajeme zahrajeme si GeoGuessr, to znamená, že dneska si zahrajeme GeoGuessr a musím hádat, kurva, kde ty České republice jsem. Jednota, jsme u kopu jednoty, no tak to absolutně netuším, kdo jsem, ale vypadá jako typická Česká republika. Tady nějaká Příluky, kde to kurva je, Příluky, Zlín, tady Zlín a Příluky, musím najít kop ve Zlínu. Servis Green, počkej, TKKS, tady to je PK, aha, taky, to je nějaký babiši tady koukají, Black Friday Electro, ty vole. A to co je jako tady? Že v simulaci, to je bug v textuře. Pohřební služba, no tak to se zpostral, to bude někde u pohřebáku. Kostel, panej, no tady bude, to je pohřebiště, definitivně. Levné potraviny Zlín, definitivně jsou to levné potraviny Zlín. Pojď, kde jak jsem daleko? Tyve, jenom 684 metrů od toho jsem byl, no tak to jsem dal nejlíp, normálně jsem na sebe pyšnej, pokračujem. Okay, takže kde kurva jsem teď, co to je? Kde to do piče jsem? Se za vesničku tomhle. Nic, tady není ani seduje nic, oh, tam něco je, jaký obchod. Restaurace, ale jaká restaurace, tady něco bude. Užijte si broumovskou Wernerovici, co to je? Tohle co to meleš, ty vole, tě nerozuměl ani slovo, co si to říká? To je tam nějaký hrad? To může pomoct, teda zámek spíš, a co to vypadá. Poslat Českou republiku, kde může být? Tady to je, už to vidím. Tady ten hnus. Tady to bude někde, tady Broumovsko, já jsem to fakt našel. Já jsem profesionál, ty vole. Hotel, zámeček, no tak tohle je hotel, definitivně. Teda hotel. Zámek, vypadá tak zámek. Takže jsem bez tak někde tu. 8,4 km, ale je dobrý. To bylo docela v pohodě, bych řekl. 8,4 km jsem od toho. Okej, okay, takže kde to jsem? Skončil se dal sám do toho. Křištanovice. Dobře, tak já někde jsem, ale někde jsou Křištanovice. To bude někde u Brna. Je Vyšovice, Křištanovice, to bude něco podobného. Střelice a bude to někde blízko určitě. To je tady nějaký kostelík, ale ukončím, že bude nějaký jako tom civilizat. Co to? Co to je? To jaký je časový skok? To jaký je časový skok? Ty vole, tak co to je za časový skok? Ale jako obrovský. Jo, Karlovy, ty vole, na Karlovy Vary hned, tak to vím, v pohodě. Easy Karlovy Vary, máme to. A Sedlec Karlovy Vary. Kostel, no tak si, tak jsem tady jsem u toho kostela. A spálnul jsem se tady v tady té uličce. Kde jsem, ta ulička byla někde tady, takže tady jsem prostě. 31 km od toho, to bylo skoro stejný, normálně já jsem profesionál v GeoGuessru. Další kolo. To byl nějaký týpek tady. Na tom, na trampolíně. Na Loučany. Kde můžou být také na Loučany? Nemám tušení, kde jsou na Loučany. Mlynářská stezka. Tak super. Tady je všechno zničený, co se tady stalo v té vesnici, tady je všechno zničený. Silnice, barák, tyhle tady. Kloavé, je tam se Třebíč, nebo ne? Tady. Já tam vidím Třebíč. Provozovna Třebíč tam vidím. Já se nejsem slepý. Když mi říct, dodá ceduly obráceně. Půlov, no to zase jsem úplně někde jinde. Půlov nějaký. Strašně zmatený v tady ty vesnici. Tady to je barák vedle baráka, obecně něco má nějaký náměstí někde. No tady to asi bude. Tu tady kostelík. Co to je za kostelík? Kde to zase sem? A chci tomu kostelu, pustit k tomu. No díky, to vidím, když tady mám čo fleše před sebou. Náměstsko, na Loučany. Nějaký kostel, nepřečtu nic. Tu tady to je. Je to tady vedle nějaký řeky asi. Jo, to bude řeka někde. Tady v Třebíči někde řeka. No, tady není řeka, tady to vidím, ne? Tady to je takový jezero. Počkej, jezero tady musí být někde, ne? U Třebíče. Tady je něco jako jezero. Tady to je to samý, ne? Vypadá to skoro stejně, jo, vypadá to skoro stejně. Tady je to jezero, tady právě velmi podobně. Tady Brno. Brno na té mapě nevidím. Možná tam někde je schovaný, ale tady to je pravděpodobně. Mrdnu to takhle sem. Náměst na Stoslavou. A nazdar, kde jsem? 44 km, já jsem fakt nejlepší v GeoGuessru, já jsem neporazitelný. Já jsem neporazitelný v GeoGuessru. Já jsem myslel, že moje orientace mapy je ta nejhorší. Ale já se tady normálně zorientuju úplně nejlíp.
44 km, to je kousíček. Další kolo. A jsem někde... Ty vole. Poručně to musíte hodit kilometry od města. Tak to je super, teď jako pojedu cestou do města, super. No a teď jsem zase tady někde v Černobylu. Já teď to ceduji, kde jsem. Tady byla za mnou, tady. Křupka, tak super. Tak jsem v Krupce. Plavecká hala, učebna. Je to právě na velkém městě, to by nebude těžký podle mě. Městská... Sportovní hala, okej. Okay. Ale v jakém městě to už mi neřekne, že? Bufet, městská sportovní hala. Ale v jakém městě jsem, šéfe? Plavecké, tyjo, tady je poplavání všechno, tam je městská hala, tam plavecká hala, tady plavecké třídy. Ty, co kam jsem se to dostal? Do nějakého plaveckého ráje, ne tady. A tady, a zastávka, je, to zjistím všechno teď. U plovárny. Tady to město je úplně ulítlý na to plavání. Trafika, super. Country club, Tak to mám fakt radost, můžu někdo říct, kde kurva jsem. Steak restaurant Lom. Lom, asi to bude L, to je strašný L, ale v pohodě. Tady je něco napsaný, jo. Pizza restaurant Tom. Jo, tak to je Tom. No, takže kde seš, Tome? U Tetřeva. Můžu někdo říct, ale kde jsem? Moc hezký, že tady máte 300 restaurací, 20 hal na plavání, ale neřeknete mi, kde jsem. Chrám svatého Václava, super. To mi pomůže. Sice nevím, kde je, ale aspoň nevím, že jsem u chrámu svatého Václava. Muzeum Krupka, městský úřad Krupka. Já jsem fakt v Krupce. To nebyla jenom název vedlejší vesnice, já jsem fakt v Krupce. Tábor. Krupka, vole, Karlovy Vary, nemám tušení, kde je Krupka. Slyším dneska poprvé název Krupka. Restaurace Pater. Co tady je Alien? Ty kam jsem to dostal? Tady v Krupce mají všichni, tady mají Aliena. Tady mají chrám svatýho Víta. 10 hal, 500 restaurací, že konce mají Aliena tady. Co tady děláš? Já jsem dostal, šéfe. Tady umíme vyrobit, no umíte vyrobit hlavně Aliena, ty vezme, nečekáš, že tady objevíš se ve Třelec, ty vole. Predátor za chvíli vyjede. Průmyslová zóna Krupka. Pičo, já vím, že jsem v Krupce, ale u čeho je Krupka? Tady to zjistím. Teplice, no to už mi pomohlo. Ale nevím, kde jsou Teplice zase. Tady, konečně jsem se zavěděl, že to je Ústí. Teplice, jsem tady, že to je Ústí. Teplice. Musí být Krupka tady někde. Teplice 5 km před náma. A my někde budou Teplice. Takže když jsou Teplice tady, to bude určitě někde. Tady je Krupka! Ty jsou ten nejlepší fakt člověk, který umí nej... Já najdu všechno. Já najdu úplně všechno. Akorát, že... Když se nepamatuju, kde jsem začínal. Na cestě do Krupky. Krupka je tamhle. Já jsem na cestě do Krupky, takže já budu tady. 750 metrů? Já jsem reálně nejlepší hráč GeoGuessru. Já jsem našel Krupku a ještě 750 metrů jenom. No nic, to pro dnešní video bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like, odběr, sdílení, se na Instagramu a za všechny tady ty věci, které už moc dobře všichni znáte. Mějte krásný zbytek dne, užijte si prázdniny, pokud máte, mějte se krásně a čau.